Zdravíme všechny sběratele hokejových karet a vítáme vás u dalšího rubriku v pořadí 6. e-shopu www.hokej-karty.cz. Než se pustíme do představení boxu, tak bychom teď výjimečně ještě rádi poděkovali zákazníkům za to, že všichni vybrali správný způsob platby i dopravu, což nám usnadnilo hodně práci, takže děkujeme i za bezproblémové zaplacení a velmi rychlé zaplacení všech týmů, i proto se tento rubrik může konat výrazně dříve, než bylo původně plánováno. A teď už se pojďme představit tu hromadu boxíků, těch boxů je celkem 10 a zatím představíme je posloupně podle data, takže začneme boxem Fleer Ultra 2014-15, je to verze hobby. V této verzi není garantovaná podpisovka, což je sice docela výjimečný na dnešní dobu, ani žádná jersey karta tam dokonce nejsou snad skoro vůbec. Ale jsou tam velice zajímavé inzerty a paralelní karty. V každém druhém balíčku je gold medalion, můžeme tam najít i platinum medalion. Opravdu tam jsou hodně zajímavé věci, hlavně co se týče inzertů. Takže my s tím boxíkem máme velmi dobré zkušenosti, takže jsme zvědaví, co přinese. Mají dávat tady dozadu. Nemohli jsme vynechat UD Masterpieces, jednu z nejhezčích věcí, kterou Upper Deck za poslední dobu udělal. Karty jsou sice kreslené, ale to není klasická kresba, vůbec vám to určitě nebude překážet. Je tam 15 balíčků boxů po 5 kartách, je tam 75 kare. Minimálně 3 z toho budou podepsané nebo memorabilia karty, většinou jsou tam, je tam jedna podpisovka a 2 nepotřebné memorabilia karty. Jsou tam velice pěkné inzerty. Uvidíte, že ten box, nebo my doufám, že tenhle box bude zajímavý, ale co jsme rozbalovali, tak opravdu je to hodně zajímavá záležitost. Po dlouhý době box zaměřený hlavně na legendy NHL a ne na nováčky nebo na současné hráče. To byly oba boxy z letošní sezóny, teď se přesouváme do sezóny 2013-14. Vybrali jsme na prdek série s dvojkou Retail. Tady určitě kvůli Young Guns kartám nováčků, který jsou v této sérii zastoupeny opravdu v neskutečné sestavě, takže doufám, že se povede nějaké dobré jméno. Pro zajímavost doporučuji prohlídnout checklist, opravdu tolik dobrých nováčků v jedné sérii se jen tak nevidí. Tak, loňské Black Diamondy. Verze hobby samozřejmě. Tuto verzi jsme vybrali nejenom proto, že jsou velmi dobře plněný a protože tam jsou třeba inzerty Championship Ranks, který patří opravdu perfektním inzertům na trhu, ale taky proto, že bonus pack v této sérii je Upper Deck Ice a obsahuje Ice Premier, rookie kartu. Jistě víte, že level 4 limitace 99 jsou neskutečný trefy, my bychom tam přáli všem v tomto breaku, aby se tam jedna takováhle karta objevila. I bez těch Upper Deck Icy, ale ten box perfektní a dobře plněn. Pak tady máme takovou záležitost o třech kartách, je to Panini Playbook. Je to boxík, kde jsou 3 karty. V podstatě v jednom balíčku. Jedna z toho bude booklet a jedna z toho bude podepsaná karta. Je to, myslím, že snad vůbec poprvé, kdy máme box s takhle málo kartami. Karty jsou to nádherný, bude záležet na štěstí, takže držíme si palce na tento boxík. Pak tady máme moc pěknou záležitost od Panini Prism, verze hobby. 20 balíčků po 6 kartách. Velice zajímavý, že v každém balíčku ruky karta nováčka. Jsou tam hodně zajímavý jména z té loňské sezóny, Jakupov, Tarasenko. Co je tam taky dobré, že tam jsou 2 podepsané karty, velice pěkné na box. Jsou tam i zajímavé paralelní karty. Pak tady máme 2 produkty od Panini ze sezóny 11-12. Toto je Certified, 10 balíčků po 5 kartách, 4 podepsané nebo memorabilia hity na box. Jsou to krásné karty, jsou tam i pěkné inzerty a paralelky. To je taková obdoba a prdek artefakt. Pak nádherná záležitost Panini Crown Royal. To je opravdu něco, co se Panini hodně povedlo.
Tato série patří opravdu tomu asi nejlepšímu designově, co Panini vytvořil. I řadovky jsou tam nádherné. Opět čtyři memorabilie nebo podepsané karty na box. Tady teda pět balíčků po čtyřech kartách. Pak jsme vybrali jednu starší záležitost, ale nesmírně zajímavou. Takovej, bych skoro řekl, high-end box od Pacifiku. Samozřejmě trošku z úvozovka high-end box. 10 balíčků po tuším 5 kartách. To se přiznám, že mi teď uteklo, ale myslím si, že jo. V každém balíčku najdete jednu limitovanou kartu nováčka. Na každý box najdete dvě memorabilia karty a jednu podepsanou kartu nováčka. Ty nováčci tam vůbec nejsou špatný. Například Marc-André Fleury a podobný jména. No a pak je tady tradičně bonus od našeho e-shopu Hokej karty. Tentokrát jsme vybrali hodně oblíbený produkt v poslední době, Panini Limited 12-13. Ten produkt už jsme jednou v Groupbreaku měli, ale ne jako bonus, takže asi nemusíme úplně tolik představovat. Jsou to velice pěkné karty a dobrý je, že Redemption ještě stále chodí, takže držme si palce. Tak to je představení, no my už se pomaličku pustíme do prvního breaku. A my jsme na ten start vybrali něco, kde je těch karet málo, ať to úvodní video máme přeci jenom trošičku kratší. No a dovolili bychom si vytáhnout právě hned tu nejstarší verzi, kterou tady máme, je to 2003-4 Pacific Supreme. Před chvíličkou jsem ho představoval, takže asi není potřeba k tomu něco dodávat víc. Uvidíte, že ty karty jsou opravdu hodně povedený. Je to teda verze Hobby, to jsem ještě zapomněl říct, my ho máme taky v dispozici ve verzi Reply. Máme tady první balíček, takhle vypadají řadovky, jsou opravdu, je to hodně pěkná záležitost. Tady hned teda Marcel Hossa za Montreal Canadiens. Tady Todd Bertuzzi na řadovce, Marián Gáborík na řadovce, Vincent Lecavalier. Tady máme první inzertík, je to pro St. Louis Blues, ve dvojce obránců Al McInnis, Barry Jackman, inzertík Generation. Teď si jdeme na stranu, tady máme dalšího obránce St. Louis Blues, Chrise Prongera. Tady už je první nováček a to je hned velice pěkná trefa, protože to je red verze rookie Patrice Bergerona v limitaci 425, takže to je moc pěkná trefa hned na úvod. Patrice Bergeron, rookie karta. Dál tady máme Marko Šturma, Jacquelina Thibaulta, Chucka Kubasiu. A tu už jdeme dokola. Takže první balíček. Hned, velmi slušný. Tak jdeme na další balíček, Alexander Frolov, Martin Saint-Louis a je Roberto Longo. Asi to budu muset vždycky takhle naklonit trošku, abych viděl, jaká verze to je, protože na tom světle se mi to odráží. Keith Tkachuk, St. Louis Blues, Tyler Ernason a to je právě verze Red. Myslím, tyhle ty jsou bez limitace, ty Red, ano. Mike Johnson, Phoenix Coyotes, tady Arizona. A tady je druhý nováček a myslím, že opět velmi povedená trefa, Eric Staal, Carolina. V tomto případě limitace 590/775. Barrett Jackman, Ron Francis, Daniel Briere. Na řadovkách. Evgeny Nabokov, Jaromír Jágr na řadovce a hned po něm jeho učitel Mario Lemieux. Jsou opravdu nádherný karty, tohle je hodně povedená, hodně povedený záběr. Markus Lislund, Vancouver Canucks, red paralelní karta Paul Carrier v dresu All-Star týmu, psaný ale v Colorado. Co přiznám, že mi úplně z hlavy uniklo, že by byl v Colorado. Tak, Nikolaj Chabibulin. Tady máme dalšího nováčka, to je Matthew Spiller. Byl to kdysi nadějný back, ale bohužel se v NHL moc neprosadil. Limitace opět 775. Alexander Mogilny v Torontu. Joe Sakic Colorado. Steve Sullivan Chicago. To je celé.
Já si s dovolením jako narovnám ty karty, protože je to pak docela nepříjemný v tom přímém přenosu. Tak, Olaf Kelcik, Washington, tak takhle jsem si nenarovnal, Tommy Salo, Edmonton Oilers, tyhle ty dresy byly hodně zajímavý. Petr Bondra, slovenská legenda, Mike Comrie, Joe Thornton, Marty Turco, Zalasu. Tady je další nováček a tady to udělá určitě radost slovenským sběratelům, pokud mají St. Louis Blues, Petr Sejna, limitace 775. Anson Carter, New York Rangers, Daniel Alfredson, Ottawa a John Madden, New Jersey Devils. Jenom rychle stíhnu, jestli tam byla nějaká paralelka, byla, to byl Joe Thornton, to jsem přehlídl na tom světle. Dělám na stranu. Tím se nám schovávají ty jersey karty i ta podpisovka. Nechává nás to napínavějším. Tak, já si to tady ještě, já si to tady takhle srovnám. Tady už tam něco vidím. Tak, jdeme na to. Patrick Lalín, Jean-Sébastien Giguère, dva golmani a dokonce tři, Ryan Miller, Milan Hejduk z Colorado, Martin Brodor, balíček je hodně golmanský, Rick Lindros, New York Rangers. Tady máme první jersey kartu a je to Oli Jokinen, limitace 236/700. Nevím jak vám, ale mně se tyhle jersey karty líbí hodně. Sergej Samsonov z Bostonu, Radim Vrbata z Caroliny a Travis, to je nováček, je Travis Moon, 775 limitace. Tak já se ještě kouknu, jestli jsem nepřehlíd redku. Ne, tak v tomto balíčku nebyla. Tak. Máme další balíček. Mike Modano. Roman Čechmánek. Na řadovce. V tomto případě All-Star Game, ale psáno Los Angeles. Jeff Sanderson, Columbus Blue Jackets. Poli Jokinen. A tady máme krásný insert pro Colorado Avalanche, Joe Sakic, je to Supreme Team. Jsou to tuším inserty s pěkně docela hodnotou dle Beckettu. Tady máme Henrika Zetterberga a další nováček, a myslím, že opět velice slušný Nathan Horton, opět red verze, limitace 278/425. Takže pro Floridu velmi dobrá karta. Marian Hossa, Jean Leclerc, Petr Nedvěd, moc pěkná karta Petra Nedvěda. Tak to je celé. Prohlídneme, jestli se nepřehlíd redku. Jsem si zapomněl srovnat ty karty s posledním balíčku, takže to teď napravím. A tady nebyl důvod, takže Jason Blake, New York Islanders, Jason Spezza, Patrick Eliáš, legenda New Jersey Devils v podstatě už, Michael Peca, Joe Thornton, a tady máme podpisovku, já jsem ji úplně přehlíd na ten první pohled, no není to vůbec špatný jméno, je to Jordan Tutu, taková zajímavá postava, první Eskimák v NHL, limitace 11/375, takže první podpisovka, vlastně jediná v tomhle boxu, Jordan Tutu, Nashville Predators. Tyler Ernesi na řadovce dál, Petr Sikora, ještě tady nováček Jody Penta, Atlanta Thrashers, který jestli se napletu, tak Winnipeg. Jeremy Gimla. A to je celý. Ještě pohlídnu jatky. Tady máme poslední tři balíčky. Tak na radovkách začínáme nikým menším než Steve Meisermanem, Dwayne Rolson, Brad Hull, Pierre-Marc Bouchard, Jerome Ginla, Redka, Red Parallel, to je Jay Baumeister, další nováček a je to Antti Miettinen z Dallasu, limitace 775,
Jeremy Roenick na řadovce, Ilja Kovalčuk na řadovce, Tony Monty. A jdeme na poslední dva balíčky. Schovává se nám tam někde ještě jedna jerseyna. Tak. Sergej Fjodorov na řadovce, Aleš Kotalík, Peter Forsberg, Tomáš Volkov na řadovce v Nashvilleu, moc pěkný záběr. Tohle to je Alexej Kovaljov, Glenn Murray z Bostonu. A my tady máme druhou jerseynu. Ono to tak asi nebude úplně dobře vidět, ale je to dvoubarevný kus jersey, je to Vincent Le Cavalier, limitace 87/715. Takže jersey karta pro ten Bay Lightning. Opravdu ta karta je moc pěkná, tato ta třeba hrozně ladí s tím modrým designem, je to moc pěkná karta. No a to není všechno, ještě tady máme Jeffa O'Neala, Rick DiPietro a tady je, dá se říct, hrdina finále posledního, Antoine Vermette, limitace 250/775, nováček pro Ottawu. A tady máme úplně poslední balíček. Asi ho takhle jenom srovnám, jestli dovolíte. Tak, tady je tady Ryan Smith, Pavel Demitra, St. Louis Blues, Aleš Hemský, Sebastian Caron. No a tady nádhera pro New Jersey, Martin Brodeur, Standing Guard, Inzet. Je to opravdu skvostná karta, to parádní. Parádní zážitost, takže super karta Martina Brodeura. Ještě tady je Žigi Palfi a nováček je Chris Higgins. Opět je to verze Red, limitace 425, takže pro Montreal Canadiens nováček. Sean Bark pro Arizonu. Chris Drury, Calgary, Buffalo, Danny Heatley, Atlanta a to je celý. Takže máme tento boxík za sebou. Vidíte, že opravdu je to celkem parádní záležitost, těch dobrých karet bylo opravdu hodně. Standing Guard, tady máme nějaké nováčky, jersey, Jordan Tutu na podpisovce, já myslím, že to není vůbec špatná trefa pro Nashville. Tenhle insert Colorado taky určitě potěší majitele Avalanche. Petr Šejna, velmi dobrá trefa. Rick Stahl, Patrice Bergeron, určitě parádní rookie karty typu, že ten Bergeron bude mít opravdu dost. A ještě pak tady byl insertík, takže já myslím, že první boxík byl velice slušný.